Ve Slavii dělali velkou chybu. já bych to ještě uved na pravou míru. Petr říká ve Slavii, já tam v té době byl trenér a nechal jsem tenhle ten Mercedes v garáži. Jo, tak to jsi byl ty. To jsem byl já. A za svoji chybu ani po těch letech to nepovažuju a myslím si... A myslím si, že Petr, kdyby věděl to, co ví dneska, jak mohl s tím fotbalovým životem naložit lépe, takže už máme určitě... Určitě by v garáži nebyl. Vlastně dobrý to fotbalový prostředí, my už jsme odehráli spolu nějaký za starý gardy, nějaký exibice a dokonce Mira říká, ty vole, už mě tykej. No tak už jsem jako povýšil, škoda, že takhle nepřišel před těma 25 rokama. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.